Dobrý večer, dámy, co to bude? Láhev prosika, zatím. Dobře, hned to bude. Ještě bude zpívat, nebo už skončila? Ještě budou dva bloky písniček. Přišli jste na Lady X? Přišli jsme zjistit, co na ní ostatní vidějí. Aha, krásně zpívá. No, tak asi nerozumíte zpěvu. A vypadá dost lacině. Štětko jedně. No tak, Soni, třeba je to přítelkyně tady pana barmana. Hned jsem tu s tím prosekem. Nechápu, co na ní chlapi vidějí. Co tady dělá? Nastávající pana soudce. Pomlouvá tě. Mrcha. No jo, to asi jo. Víš co? Možná tě dneska doprovodím domů. Proč? Já jich zvládnu sama? Já vím. Právě proto tě radši doprovodím domů. Abych u tebe nemusel zase ráno postávat s vizitkou na právníka. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.